Menší info, dětský mikiny už jsou zase zpátky, jelikož byly vyprodaný, takže jestli jste nestihli svoji velikost, teď máte šanci. Jo, a trička jsou doskladěný taky. Stačí kliknout na odkaz pod videem, anebo si napište do vyhledávače rirkoomrč jako h.cz a tady už si můžete vybrat, co budete chtít. Já jsem nahatej. Ty jsi dobře voholenej. Můžeš mi vysvětlit, proč máš na sobě rybářský outfit? No a jako já se vrátil zrovna z ryb. Já se půjdu radši oblíct a počkat, tady bylo to kamení obložený. Nebylo, to tady asi babička přidělala. Tak to je hustá, že tady přidělala bába. Já se jdu oháknout. Tak jo, já se tím pokecám s bábou. Dneska budeme něco zničit, takže já se na to připravím. Jo, myslím si, že jsem dobrý bořek. Svýho šneka tady nechám v ulitě. A proč jí táháš za bradu? Nechci se jít převlíct taky? Jo, tak já si možná můžu jako jiný outfit. Tak jako babička, tady má docela skladiště. Asi bleší trhy a venku prší. Je zmrzlinář. Jo, sedí za Valentem, já bych chtěl docela zmrzlinu po cestě, ale no. Se nejde koupit. Jo, dobrý, dobře bouráš. Jdem do obchoďáku. Ne. Ty tvoje kličky, to tady jedeš, taky dobrý, jako. Můj to i hraje ta písnička. Yes, já si koupím kámo 3 kopečky. Ty nechceš? Ne, ne, ne. Tak čus. Jo, dobrý, tak já se tady poběžím se zmrzlinou, kterou nemůžu ani lízat. Já jsem okradl zmrzlinářovo auto. Si děláš kozy. Je, tady je naše stará práce v nemocnici. Je to docela štreka, popravdě. Ještě depresivní počasí. Tady jsou krávy po levém boku. Jako houbra docela dobrý. Jsme asi tady a nemusíš dělat bordel hnedka, co přijedeš. No, začal parkovat. Jak to funguje, tady je zbíječka. Promiň, ale já jsem nechtěl jako takhle zbíjet. Já vem si. Oh my god, to je houpačka. Jo, dobrý, wrecking ball asi jede. Skválně, zkus se rozběhnout a skočit na tu kouli. Tak počkej, tak počkej. Počkej, já se si zvednout. Jdu na věc. Promiň, nejhorší wrecking ball, co jsem kdy v životě viděl. To nejde. Ty jsi ani nevyskočil vůbec, jsi prostě běžel. Tak počkej, tak počkej. A koukej. Druhá věc. Tohle to bylo trošku lepší. I'm raking like a wrecking ball. Prosím, nespívej. Vem si zbíječku. Jsi zbíjíš ale záda. Já si jdu zbít tady. Promiň, zbláznil ses, vypadni. Počkej, to je nějaký liquid, to je nějaká limonáda. Z TNT. Jo, to je fakt TNT. Čum. Měli bychom začít práci, pojď vedle mě. Můžeš to zapnout. Proč mám ty stylový brejle, jak má von? Mám teda přijmout práci? Přijmi to. Přijmu to, ale budeme muset přijít na to, jak to funguje. Počkej, on už to je zničený a my to musíme sebrat. Jo, aha, tady je teďka židle. A co s tím mám dělat? Jo, mačkat mezerník. Wow. Já pokračuju dál, teďka myší musím točit jenom. Do kolečka, tak. Jedu dál. Teďka řezat. Jedna. 2, 3. Už to vyjel cement. Já furt pokračuju, tak co to je? No a ti tam hodil hlavně další dřeva, že jo? Takže já jdu hodit ten cement asi do toho kruhu, nebo co to je? To je jak pračka. A zas řezák. To mě nebaví tato práce moc. Hop, to jsem netrefil. Nic moc. A my na to máme 6 minut? No a to dělám na druhé straně teďka, jako abychom to urychlili. Urychlili. Co s tím cementem? No pak ho máš hodit do toho kruhu a pak nevím. Ty vedle taky řežeš, jo? Jo, už to mám. Takže ty si vlastně za začátku čuměl jenom na mě, přitom si mohl taky pracovat. Nice, nesu to tam. Dělej, tref se! Co to je? Už to jede? Kdo udělat poslední tady kus. Tady máme ještě 4 minuty 40 sekund. Poslední. Nic moc teda. Nebyl jsem přesnej. Vem tady cement, co tam děláš? S tou zbíječkou, vole. Už běžím. Blin. Proč tam je TNT? Já nevím jako, abych už tak odpálil. Prachy. A dostali jsme hadry. Nice, možná ty brejle jsme dostali teďka. Nedostal jsem brejle, dostal jsem tepláky. Chceš pracovat, když prší? Klidně, máme to má tu správnou atmosféru. Ty se nebojíš, jo, že nás zasáhne blesk? No jako už to skoro bylo, ale já to přežiju. Tak jo, tak jdem stavět. Let's go. Dobrý no. Snad to stačí jenom takhle mrsknout. Počkej, co teď mám dělat? Sorry, ale uhodil do mě blesk. Takže ono stačí vzít ten pytel a jenom ho přiložit k těm neviditelným stěnám. Jo, a pak kladivem to vykoveš. Jasně, vykoveš, to jsi kovář. Jmenuji se Jarda, je mi 1,40 a jsem youtuber. Doufám, že to bude krásný barák. Já se tam když tak potom přestěhuju. Proč tam ležíš, dělej něco. A je to nebezpečný, jak ten blesk tady střílí, no. Já se tam nemůžu dostat dovnitř, co to je, prosím. Jdu bokem.
Tak, ještě poslední pytel. Jdu. Tak. A co ještě? Co ještě po mě chtěj? Střechu možná ještě. Jo, a kam ji ho asi dát? Máme to, Ty kráso, tak ten upgrade, jak jedou? Ty vogo. Takhle hezky za dešti, jo, makaj, to by nešlo normálně. Ale najednou zmizeli pryč. No, to je kouzlo. Jo, jako vidím, no good work. Nice, dobrá práce. Dostal jsem vestu, Let's go. Další peníze, dostali jsme míň za postavení toho baráku, děláš si koule. Jenom 38 jsme dostali. To docela nás šetří jako šéf. A ty jsi zdal peníze kam? Já jsem se schoval. Jo, tady. Můžeš mi vysvětlit jako, proč jsi tady čorko jedna. Co je, já to jen dávám na stejný místo, ne? No ale víš, to je problém. Nevím. Dělám to, Páďo. Páďo je tady. Aha, tady je tak šikovně schovaný. No a půjdeme asi na poslední práci, ne? Jdeme na to. No, blesk. Já se chci podívat ještě dovnitř, ale. Promiň, ale nic tam není, jako je úplně holej ten barák. No ale mohli bychom se tady nastěhovat. Jako mohli, ale musíme tam něco koupit, nějaký interiér. No babičku tady přestěhovat a vezmeme její barák, co má. To je dobrý plán. Ne, jdem pracovat. Bohužel tenhle ten barák musíme sundat. My ho postavili jen tak a teď budeme zničit. Moc se mi nechce, jako byla to tvrdá práce, ale jinak to nejde. Tak pojď, já si beru Wrecking Ball. Okej, tak pojď. Proč tam seš na tom ty? No já ti pomůžu. A tady máš kladiva na zemi, ne? Ne, v pohodě, já si do toho jako jednou tak punchnu a yes, pokračuj. Tak to je fakt super. Tak to je fakt žužo, jako. Že ty si užíváš na kouli. Jako je to krása. Fakt paráda, baví tě to? Baví mě to hodně, ne, já už ti pomůžu. Jau, jsi měl do hlavy, vezmu si kladiva a jdu to ničit. Bacha. Trefil jsi mi helmu jako. Oh, hotovo. Jenom 30? Jak je to možný, že tak málo nás platí? To já už znovu jako dělat nebudu za tak pár grošáků. A jako super no, udělali jsme si celý proces, že jsme to jako připravili, postavili a rovnou i zbořili. Jako jo, ale dostali jsme jako dohromady hodně peněz. Dohromady ukáž? No jako mám tady skoro 3 kila ty vado. Jakže 3 kila, to je moje. To je naše. Za polož to, já jsem to chtěl spočítat. Tak počítej. Tak kam běžíš? Neběžím nikam, já si držím jenom svoji výplatu. No, tak to polož. Ty mě pobereš. Proč to dělal? No protože vidím, ne, nikam nejdeš. Pust to prosím, díky. Kde je tady bankomat? Ty jsi ale zlodějíček. Nejsem zloděj. Kam jsi zmizel? Můžeš mi objasnit, proč zakrát tímhle autem bereš moje peníze. To jsou moje peníze. Ne, to jsou moje peníze. To tady schoval k toj tojce, já myslím, že to neuvidím. Tak, poslední balík peněz. Jak poslední, ty jsi mi... Já jsem připravený si to odvíz do bankomatu. Fakt, já skoro taky. No nic, měj se hezky.